Čau, vesnočáci, zdívím, čekaj, já zítám už dalšího videa z Euro Truck Simulator 2. A na začátek bych vám chtěl hned říct, že jsem se přejmenoval společnost. Šlo to, chtěl jsem už si to změnit dřív, ale neviděl jsem nějak jak to. To je jedno. Druhá věc, co říct, tak, čekaj, já to zatím dám jet, to je možná lepší, já nevím, jestli jsem dokládal. Druhá věc, co jsem vám chtěl říct, tak je to, že jsem přešel normálně z krabicové verze na verzi na Steamu, jelikož, jak teďka možná někteří z vás ví, tak je na ETS-ko multiplayer. Takže a bez Steamu to nejde, tak jsem si řekl, že to zkusím, že za pokus nic nedám. A ten multiplayer se mi líbí, a i když je tam jako celkem dost nedálek, je pravda, že je to ještě v testování, otevřeném testování, takže samozřejmě to ještě nějak oficiální, ale jak jsem říkal, mám to na Steamu a pokud byste chtěli, abych natáčel multiplayer nebo z něj dal jedno, dvě videa, stačí mi napsat, není problém, já stejně teďka mě to docela bavilo, tak bych natočil z tohohle profilu, možná ze svýho, nevím, to bych viděl. Ale takže to by bylo o této věci. No a další věc je ta, že vlastně teďka jak zkouším, nebo jak chci kupovat to nový Volvo, takže ta Scania už se mi moc nějak nelíbí, takže bych koupil Volvo. No a to nový Volvo FH16, nebo jak se to jmenuje. No a zkoušel jsem na něj dělat skin. Skin se mi myslím, že docela i povedl. Nevím, každopádně to pokud bychom ho teďka někdy v dohledné době kupovali. Tak já bych ho chtěl koupit, no když vlastně pravda, že bych ho asi koupil až později, jelikož sice je to na všechny typy kabin jsem to dělal, ale ta poslední, no ta nejnižší, se mi moc nepovedla a jako špatný to není zhruba o té střední a dělal jsem to tak primárně nejvíc asi na tu nejvyšší, na tu největší, takže bychom se koukli, počkat, prdejte tohle tchu, tady bychom se koukli Volvo, kolik to stojí, sakra, no tak se nepodíváme. Nicméně, nedá se nic dělat, no ale tak já myslím, že to nevím, že jako, každopádně tam máme ještě tu půjčku, tak já bych nejdřív splatil půjčku, pak bych vydělal nějaký peníze, což by taky do nějaký tý další úrovně být mohlo i takový, no nevím, od kolikát je ta střední, snad od 10. od 11. od 12. nějak takhle. No a to by se pak vidělo. Abych to nový Volvo chtěl zkusit. Samozřejmě bych tam pak dal i ty skiny a taky ty skiny bych dělal i na ostatní typy táčů. Na táčů bych chtěl dělat. Protože ať to je kompletně na všechno, samozřejmě pak ty skiny, co bych pak dodělal, tak bych dal na web. Tam byste si to mohli samozřejmě stáhnout, úplně zadarmo. Jen tak, jako, dalo by se říct, nějaký reklamní předmět, dejme tomu. Takže takhle tak a další věc týkající se skinu, tak jsem dělal ještě skiny garáží. Garáž se týká jako nejvyšší. Ajajajajajaj. Kdybych nekecel, tak nebourám. Nejvyšší. Opět. Největší garáže. S těma 5 místama. No. A. Jaj. No a. To by taky bylo ke stažení. To tam jsem moc nedával. Tam jsem přidal jenom firemní. Tam jsem dal jenom
firemní se kročka nabourá docela dost. Už to je docela. Zajímám se opravovat. Tam jsem dal jenom firemní ceduly s naší grafikou, jak máme na YouTube. No a... Omlouvám se, jsem zpět. No a teď jsem to zpět. Jsem u té garáže, si správně vzpomínám na... Ale... Teď to bylo asi všechno tam. Jsem toho nějak moc. Ještě bych chtěl zkusit nějak dát na tu střední velikost té garáže. Bych chtěl zkusit dát ten tu ceduli, bych tam chtěl zkusit dát, kdyby to bylo kompletně tu malou, to nevím, jestli se vůbec vyplatí, ale na tu střední, to jako ještě by se dalo vyplatit, no, vyplatit, to by se mohlo vyplatit, bylo by to hezky, ale ty malý, to je taková škatulka, taková se mi moc ani nelíbí. No, každopádně teďka jsem na, možná jsem s těma skinama začal ve středu, potom co jsem natočil Let's Play, to se jsem s tím možná ve čtvrtek, těžko říct. Každopádně jsem chtěl to, když jsem zkusil jenom toho Morvo, pak jsem ten týden, do konce týdne, tak jsem měl moc nechtěl nic dělat s tom. A o víkendu jsem nebyl doma, takže teďka vlastně středa jsem moc nedělal, moc nevětšinu, jelikož jsem byl venku, protože je nádherný, ani nevím kolik, ale je strašný, strašný teplo, což se mi docela jako líbí, ale upřímně řečeno, když jsem byl ve škole, tak už mi tam ty poslední hodiny byly, bylo hodně velký vedro. Ale nicméně jako venku je fakt příjemný, to se musí jako... To... Konečně se udělal hezký kalhoty, triko, úplně nádherný. Líbí se mi to. Nicméně ale té skupiny nemáme zrovna hezky, no. Mohla by být líp. A nedá se mi znovu. Mohli bychom, mohli dát pravděpodobnost ještě úplně na nejmíň, ale se teď asi nechce hrabat na stavení. Takže za to, na to zatím už jdeme. Už teda zbudu, no. No. Pak bych chtěl ještě zkusit teď kupit si zakázku, si dám ještě jednu zakázku, dám to nový vodičko. No, a zkusíme ho, a já si stejně myslím, že ho koupím, protože jezdím na profilu, kde natáčím, tak tam ho mám a jsem s ním úplně naprosto spokojený. 100% lepší jak Scania, protože jsem tam měl Scania. Já myslím, že Volvo bezkonkurenčně lepší. Scania. Takže... A i s tím novým Volvem jsem vydržel teďka. Jezdím hodně dlouho na to, že já na tom svém profilu, tak měním s trošku nadsázky, měním tahač každý měsíc, takže já u jednoho typu tahačku, u jedné tahačky kontrolu nebudu. Ale co jsem zatím měl, tak se mi asi fakt nejvíc líbil. Líbilo to Volvo. Scania byla, ze začátku se mi jako líbila víc Scania. Teď se mi víc líbí to Volvo. A taky jsem zvědavý na nový dovko, přímo. Takže jedna desítka, no je to jenom na stěně. Jsou ty metalický nátěry. Prostě ty chromované, já prostě nějaký DLCčko, to bych mohl přijít. Ale jelikož ten multiplayer je na verzi 1.9.22, tak jsem to ještě aktualizoval tu hru. Ten to je mě docela první. Ale teďka musím to někdy být. Nová verze toho multiplayeru.
A mělo by to být snad i na novou verzi hry. Ale vlastně tím si nejsem úplně tak jistý, abych vás vám teda dělal nějaký naděje, že to nejde tak na to, když je to neoficiální, ale jak známo, sice ten tady není od z softwaru, ale jak známo, tak s Eurotrackem zatím zatím, co by měli vždycky být nějaký update nebo nějaký vůbec, tak to bylo se zpožděním. Ale zase, jako jsem opomenul, pak výsledná kvalita hry, ta se pak povedla, tak to tady byl nějaký týden zpoždění. Vlastně, co si pamatuju já, tak nejvíc způsobovalo To bylo už na Steamu a to vím, že mě strašně trvalo, jelikož na Steamu už to bylo 114 dní a normální patch na normální hru to Steam verze prostě ne a ne. No, to si pamatuju, že mě strašně trvalo, ale tak to bylo dostatečné. Uvidíme. No a já to kolik to mělo být ve 12 dní, tak jsme ujeli a budeme se tak se okolo těch dní poté. No, já doufám, že to bude. Zde jim mám nastavený. Jsem zvyklý občas, že vkládám linky moc silnější, ale teďka jsem tak pojí trošku nezvyklý. Kdyby to chtěla do nový úrovni, to bylo týdí. Asi v příští úrovni si promkněte nový mikro, no a jdeme si to kupovat, pak dám na kupovat to nový povolání, protože to mám dneska na peníze do toho natáče. Nebo ne, vlastně do tohohle blbosti, teď jdeme rychlou zakázku, tak do toho tak ne, ale do toho, co máme důležitý. Ale no, já si myslím, jak si myslím, že to nový volničko, protože s kámi už jsem představám. Chtěl tam udělám nějakou anketu, než mám. Nevím. Jsem přesně, když nevím, jestli vůbec dělat protože jsem si skoro jistý, že to koupím, tak nevím, jestli to vůbec má cenu v anketě, no. Ale tak, nic mi to neudělá, když to na ten web napíšu. No, pokud si na to vzpomenu, každopádně první možnost, když si asi nevzpomenu, druhá, jestli to vzpomenu, pokud si nevzpomenu, tak se žádná anketa nebude. Ale tak, to recept jste tam mohli napsat. Každopádně nechám to na vás. Já si myslím, na 90% to volno koupil, 95%. Takže uvidíme. No. To je to, že mám vlastně taky nějaký rytmus, myslím si, tamhle. A docela se mi to líbí, přidává to do kabiny hodně věcí, co se mi líbí. Takže to je taky jedna z věcí, co bych pak dělal. Takové lepší vylepšení jsou docela drahé. Ale tak v tom čase jsme takové třeba nebude, které vůbec zdaráží nějaký ty řidiče. No, a tak vážně se myslím, nepředbíhejme. Tak když se o to chci tak, tak se vrátím ještě k tomu multiplayeru, ještě, že to nepodporuje módy. Jako na to na oficiální stránkách toho multiplayeru je napsáno, že to nepodporuje i DLCčko, to na východ. Ale
vím, co to jako je, co je na tom pravdě, ale mě normálně jako to DLCčko funguje. Já jsem tam jel do Ostravy, jsem dvě zakázky zpátky a hra mi jela, šlapala mi to úplně, to mi to šlapalo bez problémů, takže nevím. Možná mě to nefungovalo na začátku verze, ale to všichni mohli fungují ty mody. Mohlo by to být už delší, ale teda delší, ty mody by to mohlo podporovat, no. Ale tak zase je pravda, že to bylo asi pak náročné, aby se museli ty mody s těma jednotlivýma hráčima ukazovat, že by bylo hodně hodně pár. Ale jako, myslím, že ten projekt jako fakt je dobrý, tak na zajíždění třeba s kamarádama, úplně super, ale jak říkám, má to nějaký nedodělávky, sice je to jako, ještě je to v tom testování, tak doufám, že to je lepší. Zatím jako, zatím jako, je to v tom beta testování, tak se je to, musím říct, se hodně povedlo. Zatím se mi to líbí a kvůli tomu jsem přešel na ten Steam a myslím si, že ten Steam je i lepší. Jakož některý update třeba nevyjdou vůbec na to na ty normální verze, tady už je to vlastně, sice je to taky beta, jako na té hrady, to hodně hodně těch updateů, jako bych říkal, který jedna nevíkým. Všechno už nebylo na Steam, ale jak jsem říkal, tak na normální verzi to nebylo. Což, jak jsem říkal, to ani to nebylo. No ale tak, teďka na tom Steam už měla být na to, už tam je na Steam, jak jsem říkal. Uch, co jsem měl, tak to bylo jsem to dělal, co to docela se mi líbilo, když takový jako, mohlo by být lepší, no. Je vidět, že SCS dával zadarmo, protože na těch věcích placených si dávají víc záležet, což je ironický v dnešní době. Ale jako tak je to pěkný, neříkám, že ne. Ale možná mohu se s tím načít. No ale tak to už bych se asi moc opakoval. Takže těch updatech se utíká v podmíně. To myslíte tím, že to s vámi je výhodný, že to má. Ale jako 10 hodin nebo kolik to měl já za 18 hodin. A krásně. Vlastně minulý mít nás postupovat na další úrovni. Tak to asi jen tak nepostupuji, hlavně to testovat. Já vždycky kecám, nedávám pozor na jídlo, a pak jsem to samozřejmě dostal. Máno. Přemýšlím, kdy to budete mít, co jsem si tam budete mít, kdy odpolední, pozdní odpolední hodinách, tak prostě z večerních hodinách, jelikož nevím, jak to s tím už udělal. Musím dělat něco do školy. No a pak ještě bych chtěl jít ven, protože pak to mám jít. Takže nevím, jak bych to s tím dělal. Ale no, budu se snažit, aby to bylo co nejdřív. No, ale je pravda, že takové to bude tak to přemýšlet. No, když pokud ten díl nebude tak dlouhý, to si myslím, co mělo skoro hodinu, tak se renderovalo strašně dlouho, asi hodinu a půl nebo dvě, šíleně dlouho. A pak ještě se to uploadovalo a to se mi to padlo někdy v půl desátý, po půl desátý zpracovaný to video. Takže docela pozdě, no a to bych
právě nechtěl, aby se u tohohle let's play stalo. Protože... Chci, aby to bylo brzo, ale... Jelikož... Akorát... Tak... A včera jsem to nechtěl, tak včera jsem měl celý den, mohl jsem stát. Je to ten uploadnout včera, dát to zveřejnit to dneska, nebo to uploadnout dneska, ale to se mi nechtělo, tak čekám, že jsem nechtěl. Ale to se pak vůbec nechtělo nic dělat. A tak dneska jsem se k tomu dokopal, že dneska uploadnout. Protože série je dneska. Takže abyste měli nějaký video. Aby to nebylo dnešek úplně prázdný. No takhle se také těch možná moc nevím. Když nevím, když jsem dnešek přešel, tak se ke tomu že už je nepříští. No já bych se chtěl podívat někam na tu stranu mámy. No, když tam se chtěla, já bych se přiobjížit třeba někam do Německa. Jsme tam pak mohli nějakou jednou zakázečku z Skandinávie vzít. A zjistit rozpočtu. Tak do Frankfurtu, možná do Erfurtu. Do Prahy. No nevím, prostě takhle se taky do každopádně si myslím, že dál to určitě nebude. Jo, počkat, vlastně my opravdu platit nebudeme. Že to vlastně není náš táč, tak co řeším. Myslím se, že budeme platit opravu a mě vůbec nedošlo, že to není jiná štáč, že kabina je úplně stejná. Je pravda, že sice ten táč je úplnější, jo. Ale vůbec mi nedošlo, že to není náš ten táč. To je super. To se zaplatí ten z vás samostatně. Moc nám dal to zakazu. Mám se tam jenom z toho na bůrodě. No, no. To nebude moc. No, 50 tisíc. Penalizace, které jsou se vejdou. Omlouvám se. Jo, počkej, já mám vlastně černo. A nechci bourat. Tak nabourám tak se mnou. No. Teď bych měl dát asi přednost. Tak já přednost dávat určitě nebudu. Protože bych musel stavit. To se mi nechce. Ale tak už jenom hodinu a tři čtvrtě. Tak to je dobrý. No. Ale jako dobrý. Aby tady jsme vznikla za chvilku kolena, protože určitě nebudou vědět, kdo první málo odbočil. Za chvilku bude šílená kolona. Já jsem chtěl říct, že budeme muset tankovat, ale to je blbost, když to není náš. Pojíme nám to stejně proplatit. Já teďka, jak moc nejezdím ty rychlý zakázky, tak pořád přemýšlím jako, jestli budeme muset splatit, nebudeme muset platit, jelikož nemáme zrovna tolik peněz. Představoval bych si je trošičku víc z těch peněz, takže... No my jsme pak jezdili další vzdálenosti za těch peněz, no. Zkrat, to už ten motor nenaskočil, no já nevím. Doufám, že nás z toho areálu těch firmy pustí, protože jsme takhle udělali zaháč. 23% je docela dost, jako financovat bych nechtěl, ani koupit na diagnozu. Kolik? Oh, milion, no tak to bych opravdu nechtěl na naše táči platit, protože to by nám bylo jenom pár drobnů. To by jsme... A jako, to fakt nechtěl. To přišli o všechno, co jsme viděli ve tisí jedný rovní. Jo, kolikátý teďka jsme. Ale by to chtěl být fakt nejvyšší úrovní, vůbec to. To se taková úroveň nízký úrovní si je fakt
nic moc, no. Koukám, už máme skoro hodinu. A to je ještě. Máme 25 minut, to jsem teda myslel, že tam bude, že to bude teda trvat díl. Ale tak nicméně, pokud to bude kratší, tak se nebude ho vzdělat a další se otázku asi rozvíjet nebudu, protože to by pak bylo zase moc dlouhý, pokud by to bylo ještě jednou 25 minut, to už by to bylo zase hodina, to nevím, jak bych stíhal tím renderováním. No, ale mám zase moc. Ne, fakt. Už abychom tam byli, protože já je parka. Ještě, že nejezdíme od toho velký kopce, protože to jsme v tu kopce asi už pak nenastartovali vůbec. Protože tam nevím, nevím proč, ale určitě bychom tam nerozuměli. Hlavně bychom se nerozuměli, protože my to asi nebo podle tady těch chybových, v uvozovkách chybových hlášek, že selhal moc. A měl bych moc nejdříve navštívit servis. Ano. A my žádný servis na syntáčem naštívat nebudeme, protože syntáč je náš, jak už po několikrát opakuju. To je to docela rychle, přebížíme. Salzburg. Já nevím, proč ale pořád říkat Salzburg. Ale to je docela podobný, ale ty města jsou úplně někde jiné. Jedno je v Rakousku, druhý je ve Francii. Ale doufám, že to není nějaké omezení, aby jsme ještě neslízli pokutu. Většinou ale ještě bychom mohli předjet velice náklad jak. Tak, my jsme. Tak ne, tak ho asi nepředjedeme toho podobu. To, co se smí, že? To vždycky. Vždycky bezpečně a podle předpisů. Já jinak nevím. Ostatně určitě znáte můj styl jízdy. Jaj, sorry, omlouvám se. Vy vlastně musím dát vysvětlení přednost. No, měl by mi dát přednost, nemusím. Objevil jsem se zrazu. No tak, nej. No ten. Už. Tak už to odsetím, že můžeme brát rychlý zakázky. Když vlastně pokud vezmeme rychlou zakázku, jsme to prakticky mohli někam i Skandinávie, na tu Skandinávii. Nevím, no. Ježiši Kristi, no. Fakt. Ruce mi pozletit, jak mi to dneska jde. To je tyhle jsem něco stavit, to je nějaký vždycky podnik. No, podnik s chemikáliem. Asi jo, no. Ten, možná, vůbec ty firmy. No, to je tyhle ty firmy, tady ta firma má na tom, na příměsech. Vždycky podnik, no i když musím si jistý. A opět jsou vám velmi dobře. Ale nemá já, se koupím. Jo, to kompany. Takže je to chemická společnost, by se to říct. No. Dejme tomu. Tak a pryč, já už to nechci. Super. Ale rádio jsem nechtěl, já to chtěl odpojit. Sakra. No tak to je škoda být uspokojivé. A jo, tak do 50 000 jsme se vyšli s rezervou. To se docela jsme hodně postoupili. OK. Takže se koupíme nějakou ještě rychlou zakázku s Volvem. No ne, hned tady. Šel bych si. A teďka vlastně potřebujeme peníze, no. Teďka. Města moc projíždět asi nebudeme.
Já bych jel tady z Ostravy do Innsbrucku. To jste za víc peněz, sice jenom se o 10, no ani ne o 10 tisíc, si o 5 jenom, tak ale vezmem to, pořád je to 5 tisíc. Takže, ale tak to už by, to už jenom vezmeme a nepojedeme dál. Tak, no já nechci, aby to se prošlo, sakra. Ostrava. No, to je taky městečko. Můžu vypnout tohle svou navigaci. Tak, jak říkám, Volvo se nelíbí. No nic, takže to je pro tento všechno. Já to uložím. Tak jak koukám, tak jsem to ukládal. Koukám, se to uložilo. Ano, uložilo, takže to je pro tento díl všechno. Máme ho, ale jak dlouhý ho mám? 31 minut 42 sekund. Dlouhej, no. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, ohodnoťte lajkem. Pokud chcete být informováni o další videí, dejte odběr nebo subscribe. Já se na vás již další díl a další videí. Čau.